Takže já vás vítám u dalšího let's play na hru Bus Driver. V minulém díle jsme jeli školní autobus, městský autobus a letěšní autobus. V dnešním díle se projedeme pouze v městském autobuse. Tuším, že je to Karosa. V autobuse a la Student Agency. Takže začneme tím městským autobusem. Tohle video už nahrávám po druhý dneska, protože mi to před chvilkou spadlo. Před chvilkou jsem nahrával taky, ale spadlo mi to. Kdo to mohl vědět, no? Pravotočivý zatáčky se musím natrénovat, což je mě blbý, protože nevidíte, tak já to opravdu nemám. Takže jo, že jedeme na naši další zastávku. Pokud ta Karosa přidá, možná stíhneme tu zelenou. Oh, nestíhneme. To už se nedalo ubrzdit. Máme 0 bodů. Začínáme krásně od nuly. No, tady tu červenou už radši nebudeme pokoušet. Fajně jdeme. Jsme na naší další zastávce. Celý 9 lidí bude vystupovat na této zastávce. Tak jo. Jej, otevřeli jsme dveře mimo zastávku. Se stává. Prší lidi, ať vám nenaprší na tom. A jedeme na naši poslední. Naší poslední zastávku, kterou je tuším. No exiting for mile plus 15, fajn. Ano, tuším to správně, je to depo. Autobusové depo. A tady vidíte autobus, kterým pojedeme za chviličku. Tak jo, fajn. Akorát najedem, dobrý. Hej, tu to nám to krásně vyšlo. Dobrý, hej, dobře mi.
Takže jdeme na náš další autobus, kterým je autobus od Student Agency, no, Student Agency, to Student Dater, uvozovek. Tak jo, začínáme na letišti. Začínáme a jedeme. Tak, zastavíme. A ty, tady jsou lidi s baglama, to jsem ani neviděl. Jako hrál už jsem tuhle mapu, jak jsem hrál. Už po několikátý hraju, ale že jsou tady lidi s baglama, to jsem si fakt nevěděl. Jo, tady vidíte, jsme na sněhu. A jak jsem říkal minule, že nevím, jestli se dá tady podklouznout, tak ano, dá se tady podklouznout a to tak hodně blbě, že si pak z toho nevymotáte. Tady se napojíme na dálnici, pokud si dobře pamatuju. Ano, a jedeme k hotelu. Tak jo, jsme na dálnici. Já nevím, proč se světla problikávají těm autům, vůbec nevím. Ale... Děkujeme, tak. Takže jo. A ještě abych dodal k tomu minulému, jak jsem popisoval ten spodek obrazovky, tak teď popíšu hořejšek obrazovky. Vpravo nahoře vidíte celkový počet skóre. Vlevo nahoře vidíte počet skóre, který dostaneme, a vpravo vidíte text, jako různě třeba. Neotvírejte dveře během jízdy, nebo prostě počet bodů, kolik, za co jsme to získali hlavně. A to je asi to všechno, co bych psal ve obrazu. Ano, to je ten hotel, ta hra, víte. Tak jo. Začneme brzdit, začneme přibrat. Kámo, moc jsme brzdili, to se nesmí. A co jsem říkal? Text se tam prostě objevuje, jo? Takže přeji vám příjemnou dovolenou, hezký pobyt a snad se zase někdy využijete naši cestovku STS Transport. Takže já se s vámi rozloučím, pokud se vám video líbilo, dejte like, pokud se vám video líbilo, dejte like nebo komentář. Těší nás i odběr. Takže jo. A v příštím díle si zajedeme tuto trasu ve městě. A dál už se nám otevřeli. Vidíte, jak jsem mluvil v minulém díle. V prvním díle, tak ten je anglický autobus. Takže jo, já se s vámi rozloučím a čau.